Dobrý den, vážení přátelé. Mezinárodní mírová organizace a Svět bez válek ve dnech 22. a 23. června roku 2024 pořádá třetí ročník 24-hodinové mírové vlny. Je to 24-hodinová událost se živými mírovými akcemi v ulicích a náměstích světa, pohybující se po celé zeměkouli společně se sluncem. Tato mírová vlna se uskuteční během válečných zkoušek v Pacifiku a těsně před protesty proti zasedání NATO v červenci ve Washingtonu. Vlna míru podporuje globální mír a staví se proti budování armády, včetně aliancí, jako je NATO, a jeho partnerství po celém světě a souvisejících aliancí, jako například australské AUKUS. Mírová vlna navštíví desítky míst po celém světě a zahrnuje shromáždění, koncerty, produkci uměleckých děl, instalaci mírových sloupů, tance, projevy a veřejné demonstrace všeho druhu. Pro vás jsme si dneska přichystali k podpisu tady dopis, který bychom rádi předali našim poslancům. Dopis poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky Praha 23. června 24 u příležitosti vlny míru. Paní poslankyně, pane poslanče, my, občané České republiky, jsme vám na základě vámi zveřejněných volebních slibů programů vašich stran nedali mandát k tomu, abyste nás svým jednáním, hlasováním zatahovali do válečných konfliktů a jménem České republiky je podporovali. Česká republika není vaše. Česká republika si vás platí. Vyzýváme vás tedy, jednejte a rozhodujte se podle mezinárodního práva článku 1 Charty OSN. K výzvě se připojujeme podpisem, adresou, jménem a příjmením. To je všechno. To jim můžete podepisovat tady na stánku. Děkuju. Za klub společenských věd je tady Vašek Exner, který vám taky něco řekne k míru a k této vlně. Teď jsem tady vedl rozhovor s jedním Ukrajincem, k
který je pro Putina. Tak říkal, za co tady jsme? Jestli pro Putina nebo pro koho? Já jsem říkal, my jsme tady proti válce. A to samozřejmě, válka je obrovský problém. Měli jsme tenhle ten týden seminář v téhleté problematice právě v rámci Klubu společenských věd o ukrajinské válce. Je to skoro neuvěřitelné ve 20. století v zemích s takovou kulturou, jakou mají všechny evropské země, včetně Ruské federace a Ukrajiny a jiný, a válka, která je málem na úrovni prvobytně pospolné společnosti. Kolik se ničí životů, kolik se zničí zdraví, kolik se zničí majetku, kolik se zničí morálky, emocí, to je prostě strašná věc. Ale na druhou stranu, když já jsem se učil trošku, jak to je tady kolem ty politiky a války, tak se vždycky říkalo, jsou války, všechny války ničej. Ale jsou války, které jsou spravedlivé taky. Tady já nemůžu říct, že ta ruská zvláštní vojenská operace je vysloveně spravedlivá. Ale já, když jsem podepisoval tu petici Spravedlnost a mír, tak jsem Kavanovi napsal, že mám jednu výhradu k tomu. A sice on správně píše, že v souladu s mezinárodním právem se Rusko dopustilo agrese. Dobře, dopustilo se agrese. Ale jenom v tom případě, že zapomeneme na všechno, co bylo předtím. Zapomeneme na to, jakým způsobem se po vzniku teda samostatné Ukrajiny vyvíjel vztah k národnostem. Nejenom k ruské, také například k maďarské, k polské, slovenské, které jsou tam taky menšinové národnosti. Prostě a dobře, podle představ ukrajinských vlád začalo být důležité, že na Ukrajině jsou jen Ukrajinci, mluví se jen ukrajinsky. Dokonce byly případy, že se zakazovalo dětem, aby doma s rodiči mluvili rusky, když jsou rusky. No, já mám rád všechny národy světa. Ano, Číňany, Američany, Korejce, Rusy, Ukrajince, nemám proti těm národům nic. Ale proti politice jednotlivých vlád mám velmi vážné námitky. Mezi jiným také proti politice české vlády, právě v problematice války a míru. A česká vláda vlastně současná má jakousi přítulnost, příchylnost k tomu být na těch špatných stranách v současné chvíli. Ano, my místo toho, abychom přispěli k tomu, aby to ničení životu, zdraví, ničení majetku, ničení úrody, energetických sítí a všech ostatních sítí, vody, aby to skončilo, tak místo toho organizujeme celosvětový nákup dělostřeleckých granátů a jiných podobných věcí, aby toho ničení bylo ještě víc. Správně říkáte, že ne my, ale naše vláda, to je pravda. No jo, ale když někam přijedu, nebo ať se to, tak jste z České republiky, jsem z České republiky. A jakou dělá Česká republika? Vy přeci, to je vláda lidu, ne? Nebo není? U nás to teda moc není, ale měla by být. Takže a to, že si neuděláme v České republice v tomhle pořádek, aby vláda České republiky dělala to, co chce český lid, v tom je ten základní problém. Pojďte mě to říct sem. Ano. Chceme tady ruský bordel? Ne. Nám stačí ten český. Nám stačí ten český bordel, toho máme už dost. My bychom potřebovali, aby ten český bordel tady skončil. A o ruský bordel se starají Rusové. Jste Rus? No tak vidíte, kdybyste byl, tak byste, a vadí vám ten český bordel tady nebo ne? Kde je bordel? Nikde. Máte se špatně?
Vy se možná máte dobře, ale já jsem už důchodce. Já jsem dokonce, jakoby privilegovaný důchodce. No tak co? Vidíte. Mám dneska důchod, který není už v podstatě ani 50% průměrného platu. No tak. Kolik bych chtěl? Tolik jako na západě. 70% bych chtěl. Když bude ta naše vláda, když půjdete do penze, tak vy nebudete mít ani 50%, jak to všechno vypadá. No dobrý. Tak skončeme teda. Jak chtěl bych říct, že v Klubu společenských věd jsme na té straně míru, podporujeme ho a podporujeme to, aby válka na Ukrajině skončila tak, jak války končí, s jednáním, které by bylo jakž tak spravedlivé, aby vyřešilo ty problémy, které mezi těmi zeměmi jsou. Ale neválčí. Já děkuji Vaškovi Exnerovi. Dívám se na hodiny za sebou. Je 14.01 a ve 14.01 tato mírová vlna vstupuje na Ukrajinu. Takže doufám. Samozřejmě Ruska taky, je to na stejném poledníku. Teď bych poprosila Karla Růžičku z Alternativy z dola. Pěkné odpoledne. Jak jsme tady zažili během té hodiny několik diskuzí, drtivá většina se týká války na Ukrajině. Všech těch diskutujících, kteří sem přijdou a kteří nás kritizují kvůli tomu, že jsme tady. Budem mluvit. Oni znají jenom válku na Ukrajině? Už několik desítek let se průměrně válčí na světě na 10 místech. Jemen, 20 let. Irák, Sýrie, Libie, to jsou dlouhý léta. Sudán, Etiopie s Eritreou, Kongo. Kdo ví o válce v Kongu? Všichni tady máme mobily. A kdo ví, že důležité suroviny pro ty mobily se těží v Kongu a o to se tam bojuje, protože to je obrovský kšeft. Takže ten, kdo vidí jenom válku na Ukrajině, buď není orientovaný, protože o těch ostatních neví a nezajímá ho to. Nezajímá ho, že tam umírají tisíce lidí. V Jemenu 300, možná 400 tisíc lidí za 20 let. 20 tisíc lidí ročně. To nevím, jestli dávají civilisti na Ukrajině teda. A když si vzpomeneme na Gazu, tak tam je 30 tisíc za tři měsíce. To je jako velká genocida a mlčí se o tom a pochybuje se, je to genocida, není to genocida. Ale je. No. Takže ten, kdo jako o tom mlčí a mluví jenom Ukrajině, tak je to jaký pokrytec. Je. Protože Kant říkal jsem kategorickém imperativu, konej vždycky tak, aby to mohla být celospolečenská norma. A jestliže teda někdo některé války nevidí, 9 válek nevidí a vidí jenom jednu, tak přináší jako společenskou normu pokrytectví. A vidíme to v tomto státě, jaký jsou to pokrytci. A nejenom tady. Když přeci Zelenský vyhrál volby na základě slibu, že přinese mír. A výsledek? 2 roky války? 3 roky války? Na co se podívat, co dělat, aby války byly umenšeny, nebo aby to jejich riziko se snížilo. Zásadní věc, znárodnit zbrojní průmysl, nebo respektive průmysl válečných zbraní a zařízení. A rovněž obchod s tím. Tím se významně umenší to riziko, že budete mít někoho, kdo z toho má zisk. Pro stát je totiž zbrojní výroba ztrátová. Pro celospolečenské je to ztrátový. Máte miliony lidí, kteří pracují ve zbrojovkách, místo toho, aby dělali něco jiného, aby pekli rohlíky, nebo prováděli lidi po Praze a tak podobně. Jako ušetřili bychom si několik, možná půl hodiny pracovní doby, kdybychom neměli tolik lidí zapojených ve zbrojení. Další, kdybychom měli v našem zákoně braném, a je tam naprosto logická podmínka, že poslanci, zastupitelé, ministři, senátoři, prezident na ně neplatí povolávací rozkaz, nebo teda nejsou povoláváni branné povinnosti,
Ale kdyby tam byl dovětek, že místo nich budou jejich, jejich příbuzní, především děti, vnoučata, sourozenci, jejich děti, no to by se to neválčilo. To by jako chlapci hledali všechny cesty k tomu, aby se všechno vyřešilo mírově. Řada lidí má trochu zmatek ve svých hodnotách. Když tu válku odsouvá, nevidí to, není to tady, je to 1000 kilometrů daleko, co by mě to zajímalo, že ano. Jenže umírají tam lidi, mizí tam hodnoty, jak už říkal Vašek Exner. A ve válce žádná demokracie nefunguje, žádná tam není. Žádné spory o sociální otázky za války se neřeší, řeší se jenom válka. Drtivá většina lidí má pokřivený žebříček hodnot, když tu válku máš někde na 10., 15. místě, místo toho, aby ji měla jako třeba 3., 4. pozici. Proto se taky často ta autentická levice a autentická pravice nyní spojují. Protože jsou tam lidi, kteří chtějí mír. To není, že se sejde Hampel nebo Okamura s Konečnou nebo s Klausem a se Zaorálkem, Kellerem a tak podobně. Jsou to lidi, kteří chtějí mír. Klaus má na rováši spoustu negativních věcí, ale ohledně mezinárodní politiky a míru proti němu nemám žádné výhrady. Posekali bychom se ohledně ekonomiky a sociálních věcí, ale nyní stojíme na stejné lajně. Jsme pro mír. Proto ta levice autentická a pravice autentická jsou na jedné lajně. Všechny ty velké ideologie jsou vlastně vyrovnaný nějaký. Mají tam někoho nahoře, někoho dole. Ty levicové mají nějakou rovnost. Vždycky jsou to nějak vyvážené ty věci. A vždycky stojí na tom, že se ty lidi mírově dohodnou. Ale ta nejvlivnější ideologie tam není nikde napsaná. To jsou ty hajzlové, ty paraziti na té, které retorice, té, které ideologie, kteří nakonec bojují za své zisky, neštítí se války. A jde jim jenom o to, aby měli oni moc, případně aby měli svůj status. Když se vrátím ještě k válce na Ukrajině, někdo může být právně agresor, ale měli bychom se ptát, kdo je osnovatel války na Ukrajině. Kdo je osnovatel války na Ukrajině? Ukrajinci? To teda pochybuju. Rusové? Ty se taky do toho nehnali, teď 8 let jednali v minských dohodách. Osnovatel války na Ukrajině někde jinde, není dokonce ani z Evropy. Jsou to některé kruhy z USA, případně teda některé kruhy z Evropy. Byla tady zmíněna česká vláda. Česká vláda odvádí odpornou nadpráci. Odpornou nadpráci v tom válečném štvaní, v pomoci organizaci války a jejím přeživování. Vy starší, pamatujete si, že by Svoboda, Husák, Chňoupek byli takovými předskokany, jako je Lipavský? Aby jako přinášeli nějaké nápady, které ani nezazněly v Moskvě? Ne. Ano, byli jsme tady jako vazalové, poslouchali jsme, co Moskva narýsuje, často jsme si to udělali něco v tom duchu sami, ale nebyli jsme mimo ten koridor, který tam Moskva vykolíkovala. Když to Lipavský, Černochová, Fiala, to jsou přeci lidi, kteří jdou dál, než ten Washington chce. To je na tomto odporný. A poslední, rozlišujme v jednotlivých státech, že jsou tam různí lidé. Ve Spojených státech je jak Biden a Blinken, tak je tam taky Noam Chomsky. Je tam spousta lidí, kteří bojují za mír. Stejně tak v Rusku narazíte na střízlivě vystupujícího Putina a stejně tam máte nacionalistu velmi tvrdýho, jako je Dugin. Na druhou stranu jsou tam oligarchové, kteří by prodali to Rusko Americe. Prostě v každém tom státě je široké spektrum
a zaplať pán Bůh za to, že se nás v tom českém vějíři aspoň tady našlo 30, který jsme se tady sešli a myslíme si, že válka je. To vše, děkuji. Já děkuji Karlovi Růžičkovi, předsedovi Alternativy Zdola. A teďka poprosím dalšího Karla, to je Karel Janko z České strany národně sociální, je to místopředseda. Dobrý den, zdravím tu malou skupinku těch, kteří přišli podpořit tuto akci. Jsem dezolát, je to u mě známo, takže se nebudu vyjadřovat přímo k válce na Ukrajině. Přeji si, aby skončila někde u Lvova už. Můj příspěvek je ale o tom, proč vůbec tato válka je. Tato válka je v podstatě za honbou západních států, západu, za zdrojema rozvoje. Ty zdroje nejsou. A proto se pustili do toho rozparcelovat si ten východ. Před 30 lety se to týkalo nás. Vstoupili, rozparcelovali si, posílili si svoje hospodářství a došli v současné době zdroje jim. Čili oni potřebují postoupit o další kus země, na který by si hospodařili a exploatovali jej. A to je ta snaha v podstatě v té Ukrajině a dokonce mají snahu postoupit dál až na Sibir, protože tam jsou ty hlavní zdroje. Ropa, plyn, kovy, energie. Takže to je to, co oni potřebují získat. A v tom se spojili se banky a zbrojaři. Takže to je podstata té války, která v současné době probíhá a kterou je potřeba rázně zastavit. Takže to je můj příspěvek, který v podstatě říkám všude, kde mám možnost hovořit o podstatě této ukrajinské války. Já vám děkuji. Já děkuji Karlovi a teďka poprosím předsedu strany Domov, Davida Tigra Ploce. Dobré odpoledne, český národe, a protože dnes jsme tady kvůli míru, obzvlášť si užiju svůj druhý oblíbený pozdrav. Ahoj, vážení a milí chci míři. U toho slova chci mír se trošku zastavím a půjdeme po příčinách toho našeho problému. Kdykoliv někdo někde řekne, že chce mír, tak je dehonestován, je nálepkován a je velmi často označován, že je proruský. Předpokládám, že vy všichni jste se s tím několikrát setkali. A já teda použiju zdravý selský rozum. Jestliže někdo je chcimír a je tím pádem označen za proruského, co z toho vyplývá? Že Rusko je pro mír. Logicky, kdyby mi řekli, ty jsi válečný štváč, ale oni mi řeknou, že jsem proruský v souvislosti s tím, že stále dokola hovořím o jedné z nejdůležitějších životních potřeb pro naše životy, a to je mír, život míru. Bez toho nemůžeme plánovat, bez toho nemůžeme žít. Za to jsme nálepkováni. Proč je tady takový stav? Proč jsme opět na hranici obrovského světového válečného konfliktu, který pravděpodobně bude tím posledním? Pojďme do historie. V historii, v tom věčném boji dobra se zlem, pravdy se lží, se vždy objeví nějaký idiot. Například Napoleon. Tento idiot si myslel, že dobude Rusko. Víme, jak dopadl. Dalším takovýmto historickým idiotem, možná historickou zrůdou, byl Hitler. Jak dopadl? A to, že za těmito lidmi byli jiní lidé, kteří si tyto smetáčky vodili proto, aby získali moc, aby zničili jednu z nejsilnějších a nejmocnějších říší historicky. To víme také. Naše doba produkuje také idioty. Produkuje smetáky.
se kterým zametají ti, co stojí za nimi. A tak si opět někdo vymyslel, že to bude Rusko. Akorát na to šel trošku jinak. Kdo je tím největším idiotem, nebo chcete-li smetákem? Udělejte si všichni názor sami. Jestli je to ten mladík, který řídí ty neohrožené Spojené státy, které končí. Tento excelentní diplomat se skvělou pamětí, ve výborné kondici, nebo je za ním někdo jiný. Každopádně se určitě shodneme na tom, že tohle je také systémový smetáček, se kterým někdo zametá. A tento systémový smetáček si vyprodukoval lokální košťátka, které máme v České republice i my. A ty zametají tak, jak nařídí tento smetáček. Máme na to stejný názor? Víme, jak vznikl tento konflikt. A také víme, že se nesmíme vzdát toho našeho boje za mír. Víte, k té takzvané mírové konferenci, která proběhla ve Švýcarsku, nezúčastnili se ti nejdůležitější. Tak o čem se tam tedy jednalo? O budoucím uspořádání světa? Ano, můžeme to tak chápat, protože, a teď opět připomenu své oblíbené téma, země BRICS dali jasně najevo, že nepodepíší nesmysl o územní celistvosti Ukrajiny. To, že excelentní Joe Biden na toto jednání nedorazil, si můžu vyložit buď tak, že americká administrativa nechtěla další ostudu, anebo Američanům docházejí léky na demenci. Já nevím. Nebyla tam Čína? Proč by tam jezdila, když tam nebylo Rusko? Bylo to pouhé gesto, které nám jistí naši ústavní činitelé, vysvětlují, jakože ta konference splnila účel. Nesplnila vůbec nic. Karty jsou jasně rozdány. Rusko je ve výhodě, Rusko nelze porazit, tak proč bychom měli všichni schořet v obrovské jaderné válce? Kvůli komu? Kvůli Americe? Kvůli zkorumpované Ukrajině? Nebo kvůli těm našim košťátkům, které pracují tak, jak americký smetáček nařizuje? Ne. My jsme všichni chci míři, my prostě chceme a budeme žít v míru. Nebudeme se účastnit žádné války. Malinko se zastavím u cenzury. Svůj názor na mírovou konferenci ve Švýcarsku jsem ve středu zveřejnil na jednom portálu pravdivě informujícím a dnes jsem ho chtěl zazdílet na Facebooku. Pokusil jsem se o to dvakrát. Dříve než ten příspěvek byl zveřejněn, byl jsem upozorněn, že byl odebrán. Čili vy ještě nestihnete promluvit a už vám zavírají ústa. Na takové úrovni je cenzura v České republice. Co s tím budeme dělat? Vůči tomu konfliktu, o kterém víme, jak vzniknul, sděluji následující. Je mi úplně jedno, že zkorumpovaná Ukrajina, která je jedním z viníků tohoto konfliktu, přijde o své území. Vůbec mě to nezajímá. Viníkem, jedním z viníků, je komediant v teplákové soupravě, který nechá vzájemně se vraždit slovanské národy. Takovýto člověk si mou, doufám, že ani vaši podporu nezaslouží. A co budeme dělat my do té doby, než se situace obrátí? Budeme stále dokola mluvit o pravdě. Vzpomeneme velmi brzy na památku našeho mistra Jana Husa, který pro pravdu zemřel. Nedávno jsme vzpomněli na naše padlé bojovníky u kostela svatého Cyrila a Metodie v Reslově ulici. Všichni umírali pro pravdu. My zatím stále ještě můžeme bojovat jenom slovem. A proto říkám několik svých velmi důležitých zásad, které pak, když se vám budou líbit, sdílejte. Za prvé, a netýká se to jen války, nikdy nebudu podporovat covidový fašismus. Nikdy nebudu podporovat žádný válečný konflikt. Nikdy nebudu tolerovat Green Dealové šílenství. Nikdy nebudu bojovat proti Rusku. Rusko není mým nepřítelem. Já žádného nepřítele nemám. A závěrem připomenu velmi zásadní věc, která se také týká naší evoluce. Pohlaví
jsou jenom dvě. Mužské a ženské. Vážení a milí, chci mi říct, děkuji vám, že jste dnes tady. Mějte se krásně. A doufám, že mír zvítězí. Já děkuji Davidovi za jeho projev. Tím jsme vyčerpali projevy a můžete i nadále podepisovat ten dopis poslancům, ve kterém se píše, že nechceme, aby tady válčili za naše peníze. Nechceme, aby nás tahali do jakýchkoliv válek. Máme ještě do 3 hodin tady čas, takže tady můžeme povídat společně. Ve 3 hodiny to zbalíme a pojedeme. Já vám děkuji, že jste přišli a užijte zbytek neděle hezky.